Tak čau čau, vítám vás u takového tématu a tady to téma je Linux. Co je to Linux? Je to označený pro svobodný otevřený počítačový operační systém, který je založen na Linuxovým jádru. To znamená, že Linux je něco podobné jak Windows, něco podobné jak macOS, ale Linux je otevřený, to znamená open source. Je prostě, já vlastně Linux používám už něco 4 roky, tomu to střídám s Windowsem, ale s Linuxem jsem byl docela dost spokojený, jako ono, jako je pravda, že tam jako musíte pracovat někdy v terminálu, nebo třeba máte problémy, nějaké aplikace, co používáte ve Windows, tak prostě tam nejsou, buď to musíte přes terminál, nebo si stáhnout Wine. A taky ten Wine nemusí, jo, ty aplikace spolupracovat úplně normálně, jak ve Windows. Linux vlastně je bohatší než Windows, protože vlastně ten Linux můžete si každý, jak už si vyberete verzi nebo každou distribuci, tak můžete si upravit sami, jak chcete. Já jsem to zkoušel, jako je to plitpačka, jako je to docela dost náročné, jako upravit si to, pokud máte nervy na to, tak určitě si to můžete udělat upravit. Já jsem většinou to nechval původní, než jako upravovat, a já jsem právě chtěl Linux jen kvůli tomu, kvůli bezpečnosti, protože vlastně to bude ještě další jaké téma. A jako ve Windowsu mi honí štve, že prostě jde všechno na pozadí, seká se to potom, honí mi to vypadlo ten systém, jo, ten notebook mi prostě sekal a čau. Když jsem si nainstaloval Linux, tak je úplně super, mi vybezval úplně RAMka, protože mám 4 GB RAM, no a mi zůstal nějaké 22 GB. Ve Windowsu, třeba Windows 11, co mám teď, tak prostě tam vlastně mám taky 4 GB RAM a z toho vlastně v Linuxu mám 2 GB volné ze 4 GB a ve Windowsu 11 900 MB, jo. Tak to je fakt velký rozdíl. Bude lepší mít prostě větší rámku, prostě lepší volného místa v rámce, než prostě plnou paměť operační, jo. Tak prostě proto máme rád Linux. Je pravda, že Linux už je docela dobrý i na hej, sice ještě tam třeba není to doladěné, ale jako v dnešní době už jako ten Linux je použitelný jak na hej, tak a i na tu kancelářskou práci, ale většinou tam, pokud děláte jenom na internetu, na webu, nebo posloucháte písničky, tam je taky tam je Spotify, anebo třeba díváte se na videa, nebo si něco napíšete třeba do poznámek a takhle. A pokud děláte náročnější práce, jako třeba v Office, tak je bohužel prostě tam není Office od Microsoftu, jo, když máte Microsoft 365, a nebo Office 2.20 jedničky koupené licenci, tak to prostě to tam nejde. Je tam možnost, že Microsoft 365 je umožněn ve webu. To znamená, že ho můžete použít webové stránky. Nejde to stáhnout, ale můžete na webu používat. To ještě si natočíš nějaké video, pokud budete mít zájem. Linux má vlastně prostě více výchozí grafické rozhraní uživatelské. Je to GNOME, KDE, Plasma a XFCE a potom ještě další nějaké, jo. Jo. A GNOME připomíná trochu Android. Já zase GNOME nemusím moc. Třeba KDE Plasma, ten se mi docela líbil. Ten já mám radši, ale pokud a XVCčko, to je takový osekaný, jako osekaná GDE Plasma. Teď vlastně vyšla GDE Plasma 6 a je to docela dobrý, jako já jsem vlastně testoval Fedora vlastně na GDE Plasma 6 a ta už je nová, ale třeba Kubuntu ještě není na GDE Plasma 6. V roce 1991 Linus Torvalds
nevím, jestli to čtu správně, začal vyvíjet jádro Linuxu. A byl to jeho koníček. Většinou tady ty Linuxové ty dělají vlastně lidi třeba z vysoké školy nebo ajťáci. Tam jako prostě jako normální člověk jako asi by to neudělal. Ale máme tu docela hodně distribucí, třeba Arch Linux, to je vlastně ten Manjaro, co jsem točil. Pak je ten Debian, ten nejstarší vlastně systém. Pak je Fedora zase taky je docela dobrá, ale má taky problémy. Je možný, že v nějakých notebookách prostě budete mít problémy prostě s Kubuntu nebo Fedorou nebo Manjarem, prostě budete mít někde problémy. Jo, třeba s grafikou, s procesem, se zvukem, ale na 100% by to mělo fungovat. Ale pokud se někdo bojí, tak zkuste to třeba ve virtuální počítači, ve VirtualBox, tam to můžete vyzkoušet, pokud se vám to líbí, a pak si to můžete nainstalovat. Jinak instaluje se to před BIOS, nebo UNEFI v dnešní době, a taky vlastně sice vezmete si, že Linux používáte všude, máte televizi Linux, Wi-Fi Linux, teď máte telefony Linux, jo, a další, jo. Vlastně máte Android TV, všechno Linux. Jo, dneska tady vlastně máte všechno vlastně jde i server, jo. Vezmete si, že nějaké serverové cloudy a to většinou buď to jde na Linuxu, anebo to jde na Windowsu. Jenomže ty firmy prostě radši si Linux tam dají a mají to vlastně lepší, než by si tam dali Windows server, protože Windows vlastně museli zaplatit a oni mají třeba hodně těch. No a taky jsem neřekl, že po Linux je prostě pro všichni počítače. Pokud máte třeba 10-15 let starý počítač, sice tam Linux by se měli tam rozjet. Dneska vlastně už to je na novým jádře a je možný, já jsem to zkoušel na notebooku 2.11, jo, a Ubuntu už prostě nešlo, 22.04, nevím proč, ale říkali, že, nebo psali to, že je to už na novým jádře, už to je pro ty nejnovější počítače. A tak to je. Tak jo, to bylo všechno pro dnešní také takový téma, proč mám rád Linux. Ale jako ten Linux je fajn, jako líbí se mi více než Windows poslední dobou. Windows je prostě hodně náročný a teď jak vyšší ty Windows 11, tak to je prostě strašné. Jako já mám rád Windows 11, ale prostě mám důvody, že prostě je hodně náročný než Windows 10. Takto. Tak jo, mějte si fajn. U dalšího tématu se uvidíme zase příště. Tak jo, mějte si fajn a čau.